Tak čau lidi, já vás vítám u dalšího dílu ze série Metro Last Light. Pokračujem tam, kde jsme minule přestali, nikam jsem nepokračoval. Ty vole, nepadej. Tak, tady ten pán, bude zřejmě náš nový průvodce. Fuj. Jak připrav se, vole, když si říkáš, že to je opuštěný, ty hovado. Nebo to bylo v Metro 2033 zase? Ty hovado jedno. Kam máš? Moment. Aby to tady na mě neskočilo někde ze strany. No ty spadneš, kamaráde. No ty ne. Počkej. Počkej, nosále. Chcípni. Tak. A máš to. Bacha, ještě jeden. Borec. Hotovo? Co? Svítí ti to pěkně na té palici. Proč já to taky nemám na hlavě? Kde to mám vůbec tu baterku? Ty vole, ty seš svině. To snad není ani možné. Ani jsem se ho nelek. Tady je něco špatně asi. A máš to. Hňupe. Tak co? Ještě? Točí se tady jak holub na bání, ty vole, a nic. Tak takhle ne, kamo. Odkaď zase. Utočí ve vlnách, kamaráde. Jo, jasně, to ti budu věřit, ty vole. To jo. OK. Let's go. Počkej, tady je něco. Jak to mám se tam dostat? To nejde, jo? Tady se nedají rozbít prkno. To zní jako pár příšel, opravdu. Příšel. Příšej útočí. Pavouci útočí. Užij si to. Užij si to, ty hajzle malej. Tak. Pěkně. Řekl bych, že to nebylo jenom pavouci, borče. No, mapu nechci. Mapu nechci. Nechci to! Ty vole, schováš to? No. Jsou další, hele. Tak jdem tudy. Jen tam čumí do díry. Nevím, jestli tam něco vykouká, ale asi myslím... Ty vole, tady to je hnus. Tady prostě pavouci nebudou. Jako, já jsem se rozhodl. Fuj. Ty takový humus. Ty jsi humus. Hejbej se. Přestaň se hýbat. Ty vole, skeletony nebudu trpět. Nejsme v Minecraftu, jako. Tyve? Proč co tady vš... Drž hubu! Hned si to s tebou vyřídím. Počkej. Jen tam... Co mě zdrž... ty? Lemro. Dost ledabile při... Ledabile? To kde jsi zkoumal náš jazyk, jako to by mě hrozně zajímalo. One, two a je to venku, no. Říká se třikrát? Tyhle spal taky, OK. Já je spálím. Ty nemáš zapalovač, víš? No takový pěkný, jako náboj to vypadá. A v těchto sračkách se tady jdeme brodit, jo? Co to je, vole, chcípli pavouci, nebo co? Oh my. Ještě, že mám nekonečný zapalovač. Už tam budem, jasně. Já si myslím, že ne. Já si myslím, že to zas tak skvělý nebude. Ty jsi něco slyšel. Wow! Já nic nevidím! Jo, ty máš speciál... Jeho zapalovač vlastně. Na? To jste mi minule radili. V té temnotě. A akorát, že on s tím zapalovače neumí chodit. No to je podivný místo. A jestli na mě skočí něco zezadu, tak si usírnu. Decentně. Matrix! Dělej, vem to! Dělej! Co tady kape? Matrix! Je to tady. A... Tak, tady je něco špatně, vole. To byla moje maminka.
Mé maminka nemá pevnou linku. Nemá pevnou linku. To vím jistě. Ty vole, mě se tady nelíbí. Jdi, dělej. Chodíš jak posraný. A co tady? Tady nic není? Wow. Oh, ty vole, ne, fuj. Fuj, ty vole, viděli jste to? Já jdu Blade. Ty krávo. Tak tohle ne. Včera jsem říkal, že metr 2033 je hnus, ale tohle začíná být čím dál tím horší. Jako opravdu, jo? Dobře, jak já jdu. Teda. Tudy? Nejde to. Dobře. Já nevím, jestli jdu dobře, vole. Páč temnej mi... Co to je, vole? My plujem odpadní šachtou nějakou nebo... Co to je? Co mi říká, že jsme na konci hry jako? Paž... Takhle to nevypadalo. No to nejde. Jsem já? A ty jdeš skákat dolů, jo? Ahoj. Co mám dělat? Můžu tě zabít, hajzle? Nazdar. Pěkný. Wow. Fuj. Co to je? To je světýlko, vole, to není temný. Tak jdi, dělej. Dělej, no. Tak já přidávám, ty seš pomalej. Pojď sem. Už jsem ho měl. A on mi utek. Běžím. Už se stalo. Já jsem ho ztratil. Když mi říct, kam mám jít? Dobrý, viď? Nevíš kam taky. No, jsme v říti. Opravdu? Slepá ulička? Kdo by to řekl? Kom ve... Wow. Běžím! Kupředu! Běž, Foreste! Běž! Ty vole! Se vždycky někde zasekne. Ježíš, já se snažím! Jo, zastav se v tomhle, vole! Jdi! Je to normální? Je to normální, tenhle bot? No, tak to se na to zvědá, já se vysmrkám jenom, no. Vám to nevadilo. Tak, už jsem v pohodě. Mě tam hodil ten hovat. Dobrá. Já si myslím, že supermani nejsme. Ale nicméně letíme pěkně jako. A zdá se, že ani neklesáme moc. Kam tam padá? Co tam je? Wow. Vám, že nepřed... Vám, že... Ty vole, co je zase? Už jsem se vyhaluzil z toho všeho. Damnation.
A už to je. Super. To jsem hrozně rád. A jsem bez světla jak bez ruky. Wow, začíná to být nechutné. Tak běž ty, Joudo. Wow. Oh shit. Oni o nás vědí. Ajaj. Ten někdo umřel. Wow. Co to je? To je nějaká pořádná ostřelovačka. Wow, tady nic nevidím, tak moment. Si pustíme toto. Začíná to tady pěkně trhat. Měli bychom to projít co nejrychleji, nebo mi to... Ty vole. Per to tam! Pod tlakem, kamaráde. Šlápni... Jelej. Nehraj si s tím a šlápni na to. Ty krása, další kapitola. Poslední anděl, OK. Je trošku černější, než jsem myslel, ale... Asi to anděl bude, no. Jako anděle jsou bílí, takhle jsem to myslel, ne? Jaký rasistický ty. Ani hovno. Per to, vole, per to! Hovada! Hovada! Cipnul! Cipni taky! Pozor na něj! Ty vole! Matrix je tady znovu. Dobrá. Střílím. Beru to, co... A? Řidič umřel. Tenhle taky. Umři, hovado. Perto, perto, šlápni na to, ať mi nám blejou vlasy. Jasně. Já zas naskočím, vole, jak to mám asi udělat? Umřete vy, hovada! Umři, hovado! Hovado! Všichni jsou tam hovada. Jak to mám na... Aha, hele, pánové. Pánové. Chceš asi ustřelit palici, viď? No ty chceš taky, no, hned se na tebe dostane, neboj. Ale už to je, už to jede, už to je, to tebe jede, vole. Jak tam mám skočit? Ty vole, jako... Vylez tam, dělej, vole! Na co čekáš? Ještě čum někam, ne? Ty seš hovado. Ty vole, tak tady to bude husté, jako. No, tratatatata! A máš to, vole. Pojď! Ratatatatata! Jo, ty znajdem! Neumřel! On neumřel! On tady chřepčí někde! Tyba, tady to dobře kribe. Ještě, že mám tolik nábojů, kůrňa. Moment, já bych se je mohl obírat. Au, počkej. Co tady... Nech toho! Přestaň! Kde to bylo? Odkaď? Tam jsi někde! No jo, já to věděl! No, kde seš teďko? Seš mrtvej, viď? Hňupe. Moment. A? AK-47? To by mohlo být lepší, ne? Počkej, Ečkem, že jo, se to měnilo. Jasně. Wow, nemám moc nábojů. Nevadí. Tohle je něco lepšího ještě. Nebo ne... Jo, tu, to je brokovnica. Wow.
To bych teoreticky mohl vyměnit za tuhle, že jo? Tak. A jdeme. Ty mi taky dáš něco, viď? Ty jsi tak hodnej. 3 náboje. Nádhera. No a... No a poznámka. Nech to! Přestaň! Zhyň, bídný červe! Tak, a jedem dál. Ty jsi mrtvý jak cip? Ty jsi taky mrtvej? Všichni jsou tady mrtví. To bylo do goulí asi, se myslím, jako. A ty máš tu brokovnici brutální, viď? No, seš tam, už jsem tě trefil. Tam, a tam je! To jsou nožičky, to jsou nožičky. Co je, baterka? Moment, teď nemám čas nabíjet, dělej. Pistolku. Kde? Tady! Kouličky! Ano! Už se sví, hovado. Počkej, já si na tebe mu toto. Počkej, jsem ti řekl. Ty vole, já ho vůbec nevidím. Ty vole. Pánové, to myslej vážně tady. Píchni to. A jdem na to. Umři. Hňupe. Vole, ty jsou hodně nadržení jako. Pánové. Tak. OK. Jsi nějaká brutalita tady. Na zemi. Ty vole. Co ty válíš? Dobrý, viď? Brokovnica. Pán umí lítat, ty vole. Aha. Tak to je nádhera. To je nádhera. Krásně jsem se... Trošku jsem se při... Nazdár. Upaž se zdrhnout zas někam. Pomož mi, ne? Jo, pomůže mi. To vypadá na poslední díl, toto. Jseš ale ošklivý. Já jsem dítě. Tyjo, to vypadá, že jsme na konci. A docela hodně to vypadá, že jsme na konci. Ujde na ně, jak vypadají neškodně. Návrat do minulosti. I'm all alone now. You're not alone. You're the first. We remembered you and were waiting. We could remember all the thoughts of our race. And you killed everyone. And now I'm alone. No, teď mi to dal sežrat, že jo, pěkně. On umřel. To si děláte prdel. Tak to ani hovno, jako. Nedejchá nějak nepřirozeně rychle? Se ještě není konec. A nebo bude druhý díl? Asi nebude konec. Oh shit. Fuj, ten je ošklivej. Fuj, ta tlama hnusná. Ošklivá. Down there. Hard to breathe.
will stick close to you. Okay, co mám dělat? Wow. Tudy? Ne, to nechci, prosím tě. Tohle chci, jo. Tudy, OK. Wow, už zase. Chlupáči, vy na mě nepůjdete, že jo? Mě chrání ten malej, si myslím. Kudy mám jít teďko? Tudy. Jo, tak půjdou po mně. Aha. Tak to jsem se zmejlil trošku. Ty vole, pěkně jsem mu rozstříknul. No a stříkačka, panečku. O co tady jde? Pánové, držte hubu. Fuj, co tady žerete? Návole, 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 návole ještě. Tak, dobrý, viď? Krása, tuhle brokovnici jsem potřeboval celou hru. Vole, tak to je mazec, vole, tak tohle jsem potřeboval vždycky mít, tyhle, tuhle to vidění, vole. To je nářez, jako prase. Cípni. A nejsem unavený, já jsem úplně v pohodě. To je něco? Není? Kráso. Mazec. A už jsme na konci. To můžem, no. Tudy? Jo. Takže jdem tudy. Wow! Moment. Chlupáč nějaký. Tady to ještě bude špatný, vole. To si myslím jako. To si myslím, že jako... To nosíme, no. Proč je chceš? To by mě zajímalo. Co, na co ty potřebuješ šaty, vole? Počkej, jak kudy mám jít? Tudy? Nevím proč, ale vůbec jsem sem nechce. Co teď slyším za to chlupatý hovado? Jak jinak, že? Tak tohle ne. Moment, nabijem to. A vezmeme si noktovizor, protože tady to bude asi hustý ještě. Tě slyším, akorát tě nevidím. Wow. Ty vole, tak to asi nebude až tak jednoduchý, jak jsem si myslel, co ten konec. Fuj, ty seš mrtvej. Ty seš nějak hodně mrtvej, ale. Není ti to blbý? Na mě útočí ze zadu? Na, žer, žer! Jo, ty jsi to přežil! Až se teď budeš natřásat, vole! Tak na! Hm? Teď už nejsi tak dobrý, viď? Ty vole! To sohnuje tady, to sohnoje! Tak moment, tady někdo svítí, vole. Ty jsi měl... Zasni to! Tak, díky! Vole, tady nebej svítit vůbec hlavou, jako. Kamaráde. Co to bylo? Já nepotřebuji masku, ne? Ani. Potřebuju? Ale asi jo. Poink. Někdo se na mě snaží dozvonit. Nicméně má smůlu, protože já hraju. Takže chybička. Ty vole. A je to tady. Letec. Letec je tady. Tak tohle si asi sundáme, co?
Jak ti říkal v metru 2033? Děvka, viď? A seš asi, viď? Takovej, trošičku. Trošičku jetej. Ježišmarja! To mi nedělej! Plešoune. Má šaty, to je hezký, no. Ty vole, to chci taky umět. Že neumím, že? Musím běhat po svých. Jako opičák. Jako opičák. Co to bylo? Co to sakra bylo? Ale bylo to velký. Oh shit. Tak to je pecka. Jo, jasně, pojď mi, viď. Pojď mi, no. No. Ty bude ten je hodně dobrý, jak vylez po tom plotě, že? Rychle. Co je, vole, zase? Proč mám najednou kulomet? No, už myslel, že tu brokovnici ztratil ten vůl. Bych se zbláznil asi. Ale tady to dobře křupe jako. Je to velice chrumkavé. No ty ne jako. Jako cokoliv, jenom ty ne. Už jsem to prostřelil, jdi do hajzlu. Já tě kašlu, kamaráde, já tě kašlu. Ne, já tě prostě musím zabít, viď? Jo, aha. Ono vytrestal tenhle. Létající. Víš do hajzlu. Ou. Oh. Aha, tudy. Kucí bacha, kucí. Tady je zase pan baterka. Svítí ti to pěkně, kamaráde. Já doufám, že jdu dobře. Jo. Lezem nahoru. Snažili jsme se. Whatever my intentions concerning him might be, the little dark one just does not seem to care. He keeps following me, as if I never was going after him. As if we were tied together by fate. Asi jo? Zřejmě. Já jsem teďka opařený, protože mě to úplně dostává, tyhle, ten příběh, tyhle. To je masakr. You do not see them? You cannot see? Koho? Red. Dangerous. Wow! Takovej arzenál! Tak to je masakr! Husté. Co je tady? Tu jsem přišel? Nevěřím tomu ani prd. Asi jo, ale... Červení? Wow. Už je vidím, no. Je jich tady dost. Nevím, jestli mám zabíjet nebo co. Asi budu muset, že? Jeden je mrtvej. Nech to. Ej, žvej zase. Se vyprudí všechny úplně. No jasně, už je to tady, že? Pánové. Au! Proč nemám to vidění? Abych je viděl? Hm? Ty vole, tak tudy asi ne. Tak to musíme vzít tudy. Už to bude asi půl hodina. Jo, vyměň filtr. Já nevím, jestli tu masku vůbec potřebuju. Počkej, já si zkusím sundat na chvíli. Jo, tak potřebuji asi. Jak bych takový chcípnul. Zřejmě. Jsou silní, no, ale... Nic to nemění na tom, že je zabiju. Tyba, tak co jsem ale spadnul? To by nebylo úplně skvělé. Wow, ty vole, tady to začíná vypadat brutálně. A co mám dělat? Že jich je moc, jako. Prostě je musím zabít, ne? To mám tady proběhnout? Že by mě jako neviděli? To bylo možná jo?
Ne, viděli mě, au. Hovado jedno. Nech toho. Akorát je jediná cesta, odkud můžou přijít, a to je tady. Pink, pink, pink. Takže na 3 rány, jo, kuci. Je jich moc, ale moc mi to nezbývá, stejně musím zabít, no, tak jako... Nevím, proč mi to říkal. Je jich tady moc, vole. No, super. Tak jdem. Wow, nejhorší je, že já vůbec nevím, kdy to bude končit, ta hra. Takže já nevím, jestli to mám ukončovat, nebo jestli mám pokračovat dál. Co je tady, vole? Tady je tma jak v říti. Wow, fuj. Tady je mrtvola. Co je tady? Aha. Pracovna. Zápisky. Můžeš rozsvítit to světlo? Já nemám, já mám vybito? Aha. Ty vole, ten noctovizor je hrozný. Ten žere. To je žrout. To je žroutík. Tak co je? Tady je zase nějaká chcíplotina. Já fakt nevím, jestli to mám končovat, nebo jestli to mám dohrát, nebo co mám dělat, jako. Dobrý den! Ježíš, to jsou ty lesci. Ty umři. Tam ten zdrhnul. Ty vole, ty po mně nebudeš fusat, kamaráde. Ty dělá, vy děláte ty hnusný, vole, zvukový vlny, a pak nic nevidím. No ty spadneš, vole. Tak. Nádhera. Co se děje, vole, tady? Co tady svítí? To je venek. Aha. Veneček trošku. Tak, tady nic. Je to v cajku. Všichni mrtví. Tak každopádně musím najít safe. Umři. Umři. Tak pojď. Skokane. Skoka na špek. No, nedali jste si to, no. Smůla. Mám posledních 25 nábojů. Super. Ale ještě mám dvě zbraně. Kuci. Hej, to v klidu. Tak odkaď skočíš, no. Odkaď, no. Pojď. Ukaž se, ukaž se. Nic, budu hrát do dalšího saveu a pak to ukončím. A při nejhorším bude ten poslední díl kratší trošku. Ale ty seš nadržený. Neřvi na mě! Cípni! Ty bude dobré salta tady dává. Jo, ty zas budeš na mě dělat tyhle ty zvukové vlny, vole. Ty spadneš. Spadneš! Ty bude... Ty vole, no to bych řekl. Kamaráde. Jsi hodně nadržený, jako. Oho, hodně. Co je? Nasaď si filtr, ty vole, až můžeš pořádně dejchat tou tlamou. Tak, tady to vypadá, že je světlo nějaký. Tady je zase mrtvola. Tady je takových mrtvol, že je to až nechutný. Dej mi masku, ty máš určitě novější, viď? A jak jsem mu ji krásně připevnil na hlavičku. Fuj, tady to zase vypadá. To je nějaká nová zbraň. Vata. Nevím, co to je, nebudu to brát. Máme určitě nějakou brutální. Tak co, safe bude? Ještě to vypadá, že to bude nadlouho. Jo, jasně. Teď pojďte, viď. Pojďte. Já mám spoustu nábojů. Ještě ty na mě, vole. Šmejdi, hnusný. Hej, co si myslíš? Tak, spadni. To není možné. Co to je za otravní hajzly? A tady seš. Já jsem tě viděl. No, to jsem si všiml, že jste pobytý, vole, všichni. Já proč mám tu masku vždycky takhle zničenou? Je to normální? No, už je to lepší. To bych řekl taky. Tak co ten safe? Co s ním bude? Asi nic, co?
Buďte opatrní. A jako jich tady hodně těch nosolidí, to jako jo, to zase jako se jim povedlo, no. To je masakr. Jako svině. Tak pojďte, pánové. Jsem na vás přichystán. Umři. Taky umřeš, neboj se. Ty bude takový výstřik a neumřel, jo? Ježíš, ty bude, ty mě kropěj, ty hovada. Nech mě! Myslíš, že mě tady zabijete, nebo co? Ty bude, dobře to, dává to brutální pecky od nich. Netopejre, hnusná. Ty vole. Duvenbleed, fakt. Tohle jsou hajzlové. To je neuvěřitelný. Až. Juhu, kladka. Tak jedem. Doufám, že se to utrhne, vole, aspoň. A padnu na držku dolů, vole. Za co si to píchneš? Do řitě? Ty vole, oni po mně skáčou. Moment, nemám náboje. Jsou nebezpeční, když jedu? Vypadá to, že ne, co? Skoro. No, teď je nebezpečný, protože je voleba... Já už jsem skoro na konci a on mi to ukousne? Odlákej ho pryč, no. Díky. No ale... To... Asi má pravdu, kamarád, jako. Tak. To tohle má náboju dost, super. Kudy máme jít? Safe? OK. Já fakt nevím, na jak dlouho to ještě je. Tudíž to tady ukončím a příště si to dáme asi do konce, protože... Vypadá to, že jsme dost blízko konce. Takže uvidíme, no. Takže díky za shlídnutí, za lajky, za komentáře. Doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u dalšího dílu. Takže zatím. Čau.